Austrian 1928. To už je samozřejmě osmiválec. Litá kola, to je ta správná konstrukce. A teď jste viděli, jak to tady trhá, tady tu dlažbu. Další Bugatka, to je Czech Bugatti Club, pan Stauch. Bugatti 13 z roku 1922. MG Morris Garage, to je karoserie Lister, speciál MGPB, pan Milan Zahradníček, MGPB z roku 1936. A máme tu TCčko, to už je poválečný automobil OHV.